Markétě Adamové je 29 let a kandiduje za TOP 09 do poslanecké sněmovny v říjnových volbách. Sešli jsme se v Praze, abychom si popovídali o tom, jaké má priority. Markéto, na co se v kampani nejvíc zaměříš? Zaměříme se na to, aby jsme lidi vůbec se k těm volbám přivedli, aby jim stálo za to se zvednout ze židlí a projevit svůj názor hlasování ve volbách. Ty už nějaké léta pracuješ v komunální politice na Praze 8. Jak se tyto zkušenosti dají využít ve vyšší politice nebo velké, protože ty tam vstupuješ jako nováček? Určitě to bude možné využít, protože jsem blízko lidem v současné době a vím, co je trápí, jaké mají problémy a které věci vlastně jsou pro ně opravdu důležité. Tak těchto znalostí a zkušeností bych chtěla využít. Jaký máš politický vzor, pokud existuje? Myslím si, že těch vzorů by se našlo víc, ale já obdivuju ženy v politice a jedna z těch nejvýraznějších je určitě Margaret Thatcher. Pro kampaň připravuješ takovou velmi zajímavou věc. Rozhodla jsi se, že oběhneš Prahu, protože máš ráda běhání. Co to konkrétně bude znamenat? Bude to vlastně plánované jako taková kontaktní kampaň, protože si myslím, že lidé už mají plné zuby všech billboardů a meetingů a chtějí opravdu svého kandidáta vidět v nějaké akci. A já ráda běhám, takže chci oběhnout Prahu a potkat se s lidmi co nejvíce na co nejvíce místech. Vyběhnu z Prahy 8, kde v současné době působím a během 15 dnů bych ráda doběhla až do sněmovny a oběhla přitom celou Prahu. Jaký výsledek bude mít to tvoje běhání? Jaký výsledek dosáhne TOP 09 ve volbách do sněmovny? Jasné vítězství, nic jiného neberu.